Starter. Magazín o startupech. Posloucháte 16. díl magazínu Starter, magazínu o startupech. Respondenty pořadu jsou Jan Brody a Filip Major z platformy Busyman. Honzo, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den i vám, Filipe. Dobrý den. Průvodcem pořadu je Aleš Svoboda. Téma 16. dílu se týká popisu tržního prostředí kolem startupů s akcentem na vztah mezi tradičními, zaběhlými firmami a mladými, dravými startupy. Honzo, začneme u vás. Jak byste popsali vztah, který mají tradiční ověřené firmy na straně jedné a startupy na straně druhé? Mají se v lásce, soupeří ze všech sil, nebo si tolik nelezou do zelí? Je to pro ně vůbec téma? Já si osobně myslím, že se vzájemně respektují, byť jsou to vlastně úplně dva odlišní světy, že jeden ten korporátní svět, takový ten klasický, kde je to, toto prostředí je trošičku jiný a možná zastaralý. U těch startupů přece jenom jakoby ta mentalita je volnější a ty lidi pracují vlastně v coworkingových centrech a víc možná sdílejí ty myšlenky, nefunguje tam tak ten vztah vlastně k tomu, kdo je šéf, ale možná je tam větší rovnost. Ty firmy samozřejmě hledají, bavili jsme se o tom minulém díle, v těch startupech inovace. Na druhou stranu ty startupy se častokrát vytvářejí proto, aby se prodali těm korporacím, který mají samozřejmě cash a mají nastavený business modely po několika třeba i desetiletí. Takže si myslím, že ten vztah je zdravý, je důležitý. Ty dva světy musí mezi sebou komunikovat a měli by si dál povídat. Filipe, Honza už to trošku načal, trošku otevřel. Kde jsou největší rozdíly mezi firmami a startupy? Mm-hmm. Tak co se týká startupů, tak dost často na tom začátku jsou v těch týmech lidi bez jakýkoliv jakoby zkušenosti nějaký systematický práce. Dost často jsou to lidi po škole, nebo kteří prostě po škole dělali nějakou dobu prostě freelance pro různé, třeba i menší, větší, to je jedno, společnosti a nezažili si tu systematičnost. Takže to může být nevýhoda těch startupů. Další samozřejmě nevýhoda je často ten finanční backing. A co se týká firem, tak tam zase sice je ta systematičnost, ale dost často ty firmy zdaleka se nemohou tak dynamicky pohybovat směrem dopředu. Je hrozně těžký tam prosadit jakoukoliv inovaci a to znamená, nejsou zdaleka tak kompaktními celky, ale je tam to finanční zázemí a ta systematická práce. Honzo, jak si firmy a startupy mohou vzájemně prospět? Vy už jste to znovu malinko naťuknul, jestli startupy primárně firmám inovacemi a firmy startupům zkušenostmi, pokud se tam naváže nějaká kooperace, jak dál? Určitě tak firmy, ty zaběhlý standardní firmy hledají v těch startupech inovace. To tak je, že jo? Je to prostě volno myšlenkářství prostředí, kde ty lidi se snaží vymýšlet nové věci. Častokrát to šijou na míru vlastně nějakému exitu korporaci. Na druhou stranu, já třeba upřímně, já nejsem úplně zastánce tady toho, kde vlastně se vytvoří nějaká nová věc a potom se to předá nějaký korporaci a zase se to zaběhne do těch starých kolejí. Takže já mám rád startupy a mladé firmy, které vlastně se neprodají a spíš vybudujou nějaký úplně nový segment a stane se z nich jakoby ten lídr, protože to je, tam si myslím, že to je ta největší síla, protože když se ta myšlenka prodá, ten tým vlastně přejde pod křídla nějakého velkého hráče, tak vlastně potom šlo víceméně jenom o peníze. Častokrát se stává, že ani ta myšlenka potom za několik let se třeba nechytí, jo, v té korporaci, protože už naběhne na nějaký zase jiný prostředí, který úplně nefunguje. Teď si myslím, že je hodně moderní, když ty korporace, které mají ty peníze, mají ten cash, jak jsem říkal na začátku,
akvírujou, koupí nějaký ten startup, tak vlastně jim nechávají volnost. Jo? Nechávají jim ten svůj brand, nechávají jim svůj office, který je třeba úplně mimo v jiném baráku a neintegrujou je. Dřív byla móda, já jsem pracoval dlouhá léta v oblasti fúzí a akvizic, dřív byla móda vlastně, když firma koupila druhou firmu, tak ji integrovat, snížit maximálně náklady a tak dále, a tak dále. Myslím si, že trošičku u těch startupů se od toho ty korporace odklonují, protože zjistili, že vlastně zabijou tu inovaci. To znamená, že nechávají jim tu volnost a myslím si, že to je zdravý směr, který mě osobně se líbí. Dá se, Filipe, říci, kdo koho potřebuje víc, jestli potřebují více firmy, startupy, či zda startupy více potřebují asistenci firm? Tak ono je to samozřejmě vzájemné, ale hodně záleží na charakteru těch společností na jedné straně a na druhé straně samozřejmě charakteru těch startupů. Mnohdy ty startupy jsou, neboli řekl bych, že jsou 80-90% většinou technologicky zaměřený firma. Jo? Samozřejmě něco jiného je strojírenství, něco jiného je zase technologický gigant nebo pojišťovna, banka. Tam samozřejmě ta synergie dává mnohdy větší smysl s těmi moderními projekty. Nicméně je to tedy vzájemné a kdo koho potřebuje víc, tak pro ty firmy, jak už jsme říkali dřív, je možná snadnější spíš jakoby sledovat to startupové prostředí, snažit se sledovat ty trendy a v momentě, kdy se tam objeví něco, co jim dává smysl do jejich aktivit, do jejich portfolia, tak potom prostě šáhnout a nějak to prostě absorbovat, než se snažit si něco za každou cenu jakoby vyvíjet na vlastní pěst. No a pro ty startup je to samozřejmě ohromná výzva, protože mnohdy zaznívá i od projektů, který za námi chodí, že cílem je prostě do 2-3 let to vyexitovat nějaký velký nadnárodní společnosti a jít zase dál. Takže záleží na charakteru a ta výhoda je tam prostě vzájemná. Honzo, ještě k vám jednou. Jsou segmenty, kde startupy osvědčené firmy z prostředí buď úplně vytlačily, nebo je to v nějakém, řekněme, krátkodobém nebo střednědobém horizontu, kdy se tak stane? Tak ono se to děje stále, že jo, nemusíme chodit daleko. Třeba firma Apple, která taky někdy byla startup před 20 lety, nebo ne, nevím, jak dlouho to bylo, že jo, začali dělat počítače, potom se posouvali dál. Vedle toho třeba vznikala i firma Nokia, která prostě všichni jsme měli ty Nokia klasický. Najednou potom trošičku zaspali dobu, že jo, a přišli smart telefony a mobily. A vlastně úplně to tu firmu zlikvidovalo, zabilo. Jo. Takže ty segmenty samozřejmě tam jsou. Možná ty nejznámější, který stojí za zmínku, je například Uber, který vlastně zničil taxikářské firmy, protože nabídnul vlastně nějakou platformu, kde kdokoliv, kdo chce být řidič, ale i taxikář se může nabídnout tomu cestujícímu. Jo. Takže to si myslím, že je jeden z hráčů, který určitě jakoby ten trh trošičku rozbil a myslím si, že jde i dál, protože se teď prostě už i v Kanadě a v Americe začíná jezdit pod Uberem vlastně autonomní auta, roboti, který pracují úplně sami na základě prostě, že jo, vyspělých algoritmů a tak dále. Další firma je třeba Airbnb, neřekl bych, že by zničila hotely, na druhou stranu určitě tam vznesla prostě silnou konkurenci těm hotelům, oni se museli zamyslet, musí si přenastavit ty business modely. Já využívám obojí, jak Airbnb, někdy to je dobrý, někdy to je špatný, taky hotely, takže něco má, každá ta věc má něco do sebe, ale jsou i další segmenty, kde vlastně ty digitální platformy určitě šlapou na nohy těm tradičním korporacím. Myslím si, že to bude častější, na druhou stranu musím se zastat těch firm, ono to není jednoduchý, že jo, firma třeba Xerox nebo firmy, které jsou tady desítky let, tak udržet se na té špici
ono je poměrně, nechci říct jednoduchý, samozřejmě je to taky o štěstí, je to taky ohromné úsilí, aby prostě vznikl něco jako Facebook, ale ten existuje 10 let a uvidíme, jestli to je bude za 20, za 30 let. Ale některé firmy americké nebo i globální evropský vlastně se držejí desetiletí, takže určitě není to tak, že bychom si přáli, aby tady jenom ta mladá ekonomika vnikala a ničila tu starou, určitě tak ne. Z 16. dílu magazínu Starter je to všechno. S Filipem Majorem a Janem Brodym jsme tentokrát hovořili o propojení světa zaběhnutých firm a startupů. Pánové, děkuji za vaši návštěvu ve studiu a těším se na shledanou. Děkujeme, na shledanou.